to mou, přátelé. Tak, je krásně. Vydal jsem se tady do té oblasti okolo Kian. Vejte se na ty hory. Je únor. Na únor je docela teplo. Včera bylo 15, tak uvidíme. No, tady na těch kopcích asi tolik nebude, ale únorový výšlap. Uvidíme, jak moc umorný. Takže tady bude nějaká ďábelská vyhlídka. Tak vezmeme ten směr. Která občas stoupá, občas klesá, ale celkem to zatím není nějak náročný. Takovýhle nádherný scenérie, takovýhle výhledy. Trošku to vypadá jak v Číně. Není to malebný rozhled? Přátelé a kamarádi, vás moudrost a síla provází. Doufám, že vás moudrost a síla provázejí. Nebo ještě líp. Provází vás moudrost a síla? Protože jestli jo, tak to je všechno v nejlepším pořádku. No, ale jestli máte pocit, že ne, nebo ne vždy, já vždycky si kladu takovou otázku, kde jsem udělal chybu. Ta moudrost a síla člověka provází, když člověk provází moudrost a sílu. Takže, jaký jsou moje kroky v životě? Jestli jsem se vždycky stavil k věcem z pozice moudrosti a síly. Nebo jestli jsem to udělal tak trošku, aby to bylo pro mě jednodušší. Což někdy může být chytrý, možná i moudrý, ale rozhodně ne silný. Nebo jestli jsem věci dělal na sílu, což samozřejmě je projev síly, ale ne vždy současně moudrosti. No, tak dřív než si vyšlápnem dál, tak jsem se tady tak zafilozofoval. Tak přátelé, jsem tady. Ďáblův výhled. Jsem úplně nahoře, ale ta rozhledna, ten bod je tady. Tak se s váma chci podívat. Tak tady na horách, tady na těch kopcích, na těch skalách jízdí několik druhů supů, to je to správný slovo. Tamhle nějaký kroužej, tak doufám, že nečekají na mě.